Bageta barbecue se skládá ze světlé bagety, která je sypaná sezamovým semínkem. Nejdříve než ji namažeme, nejdříve musíme udělat špíz. Bagetu tedy odložíme a začneme špízem. Nerezová jehla, zde je namarinované kuřecí maso, které to jsou kuřecí prsní řízky, které se napíchají na jehlu. Použije se slanina, která je proložená cibulí. Dále se použije opět maso. Zase slanina. A čerstvá řezaná paprika, kterou jsme si už připravili. Po 30 minutách jsme vyndali špíz z trouby, který vypadá takto krásně ugrilovaný. A teď budeme pokračovat s bagetou. Světlá bageta sypaná sezamem se na jedné straně odřízne. Poté se musí takto rozedřít. Namazat stejnojmenným drezinkem. Špíz se celý vloží do bagety. Po jednoduché manipulaci se jehla vytáhne a bageta je hotová. Tak co tomu říkáte? Vybrali jste si? Dostali jste hlad? Pokud ano, pak se naše snaha daří. A to je vše, milí přátelé. Buďte na sebe opatrní, netlačte do sebe žádné blafy a buďte vybíraví. Tak někdy příště. Naschledanou.